Takže čaute lidi, já jsem Kardíč a toto je moje první video z Battlefield Play for Free. Doufám, že se vám bude líbit. Takže jsme na mapě Sharky a Rush a vlastně tady na té mapě je za úkol prostě obsazovat nebo zničit, já jsem teďko, že na ně útočíme a prostě musíme zničit takové moduly nebo takové to hned ukážu. Takové krabice, nebo to je. Tady to je ono, tak čekejte. OK, máme to tebe. No to vždycky vlastně takhle začne houkat. Takže zabili jsme si ho. Myslím, že bychom se mohli nějak posunout. Takže to nepovedlo, ale zabili jsme si ho, to je hlavní. No, máme 2:1, takže to celé jde. Já hraju za inženýra, můžete vidět, že ho mám výšku vylepšeného. Máme tady to granátomet, tady máme RPGčko, tady máme takovou vrtačku na opravování. Tak tady ta zbraň to je na to, že si prostě označíte auto nebo letadlo. Prostě nějaké automobily, letadla, vrtulníky. A on vlastně, když si to označíte, tak pak můžete vystřelit, já nevím, vystřelíte tady z toho RPGčka, ono se to zaměří a pak ho to zasáhne, než místo, abyste museli mířit jak nějací blbové. Tam z toho se zabijeme. Tak, jsme se zabili a jdeme do útoku. Jo, a co jsem vám chtěl říct, že budeme tohle natáčet potom, že já teďko hraju za inženýra, pak budu hrát za Assalta, za snajpera a za medika. A to je asi všechno. A budeme to dělat, každé video bude mít tak 15-10 minut. Musím si to nějak hlídat a doufám, že nemám žádné potíže z natáčení, tak jestli jdu málo slyšet, nebo jestli mám blbou grafiku, nebo tak když tak mi napište nějaký komentář, jo? A to je všechno. Takže kdybych chtěl někdo se mnou zahrát, tak může. A budeme spolu na to hrát. Může se zapojit do videa. Au. Zabili mě 91. Máme 5:3 a já se taky chci natáčet z Counter-Strikeu. Já jsem vlastně natáčel z Counter-Strikeu, ale to je vlastně něco úplně jiného. To budu natáčet tady po tom Battlefieldu. Jak se bude zvolit? No vidíte, docela lama. A když tak, kdybyste něco chtěli vidět o té, nebo jestli byste něco chtěli vědět o Battlefieldu, tak mi řekněte, já vám klidně napíšu nějakou tu zprávu, nebo bychom se mohli pokecat. Já dám do popisku videa můj Skype a tak dále. A to je všechno. Když tak bychom se teda mohli spolu zahrát, to by samozřejmě chtěl. Tak bychom mohli natáčet a to je všechno.
sakra. Zase tady to. No a myslím, že tady to video bychom už mohli ukončit, protože docela to zabídá místo. A to je asi všechno tady z toho videa. Doufám, že se vám tohle video líbilo a že když tak nějaké linky napíšete. Takže čau.